Zdravím vás u prvního videa na mém kanále a tady máme vlastně takový voice rival a procházku mé zahrady, takže tady tohle je moje zahrádka. Je to sice druhý slot, ale ten první je mnohem horší, ten ukážu když tak v druhém díle. A jestli chcete si se mnou zahrát nějakou hru, ať už to je Roblox nebo třeba Bravko, tak mi napište do komentářů, co byste si chtěli zahrát a možná si se mnou někdo z vás zahraje. Tak a ještě pro vás mám takovou soutěž o tady tenhle Aromatic Frozen Gold Giant Pinecone. Jo, 778 milionů. Takže kdo napíše 2TV, tak bude moct získat tenhle Giant Pinecone. Ještě bych vám chtěl moc poděkovat, že jste se dokoukali na tohle video a u dalšího videa čau.